Takže čau. Tohle je druhý part z těch házení věcí z toho, jak jsem tam házel ty věci, z toho, jak jsem tam ukazoval, že za určitý počet lajků vyladím ty věci. A v jednu chvíli tam bylo 10 lajků, teď už tam 10 lajků není, myslím si, že jich tam je 8, protože si mysleli, že to neudělám, ale já to udělám. Mám tady tu Coca-Colu a jdu to udělat. Tak jsem tady i s mojí Coca-Colou. Už je trošku vypitá, ale tak hážu. Tak. Mám tady tu Coca-Colu, nic se jí nestalo. A já si pamatuju, že tam bylo za 50 lajků, že vyhodím odsud vajíčko z balkónu. Tak. A bylo tam za 120 lajků, že tohle vyhodím z balkónu, akorát otevřený.